dvouhlenou hudbou, ne? Já bych vyšel kečup, ty kunda! Jdem před náma, to je fakt debil, ty vole, půl hodiny. Tak ještě chudák, tam nějaká holka, ty vole. Nějaká holka? Balónek, vole, mi dáte mi k tomu balónek. Kečup a balónek, vole. Dobrý, prosím vás, jestli tam máte takhle něco nahrát, nějaký kečup nebo něco? No, tak já si za kečup, víš co? Jo. 8. 4. Díky. Naschle. Všechno bude to vidět všechno. Kečup. Díky. Naschle. Tak ti do prdele, ale akorát bylo 8 korun, paráda.